O tom, jak Mach a Šebestová podstoupili oběť pro kamaráda. Jednou vyprávěla paní učitelka dětem staré báje, například o té slečně, co se rozhodla, že raději umře, jen aby pomohla svému tatínkovi, který byl generálem a dostal svojáky do nepříjemné situace. A Mach řekl: Člověče, Šebestová, nemysli si, to není jen tak nechat se probodnout kvůli někomu druhému. Já tedy nevím, jestli bych to dokázal. A Šebestová řekla: Já teda určitě ne, ale uznej, že od té slečny to bylo strašně hezký. A potom škola skončila a Mach a Šebestová šli domů. Nebe bylo úplně bez mráčku a Mach řekl: Hele, Šebestová, až budeš mít napsaný úkoly, tak na mě hvízni. Půjdeme se s Jonatánem koupat. A zrovna, když to povídal, šla kolem paní Kadrnošková. A Šebestová hned slušně pozdravila a řekla: Kdybyste dovolila, paní Kadrnošková, my bychom šli odpoledne s Jonatánem k vodě. Jenže paní Kadrnošková zavrtěla hlavou. Ba ne, děti, to už asi nepůjde. To je totiž tak. Já jsem Jonatána prodala. A Mach s Šebestovou div nepadli do mdlob. Zůstali jak dva solné sloupy. Krve by se v nich nedořezal a když to paní Kadrnošková viděla, řekla: To víte, takovej pes něco stojí, žrádlo, zvěrolékař a taky ta známka. To máte pořád něco. A teď mi řekněte, k čemu takové zvíře vlastně je. Na zloděje nevěřím, kdo by mi co kradl, že jo? A Šebestová řekla: Aspoň nám řeknete, kdo je ten novej Jonatánův pán. A paní Kadrnošková kývla hlavou. To vám ráda řeknu. Je to jistý pan Kamenec. Zelená ulice číslo 5. A odpoledne jeli Mach s Šebestovou místo koupání do Zelené ulice číslo 5, kde jistý pan Kamenec s jistou paní Kamencovou seděli v plavkách na zahradě a četli si. A jistá paní Kamencová volala: Jonatáne, přines z ledničky něco na osvěžení a mrskni s sebou. A Jonatán běžel do domu a za chvilku nesl podnos Coca-Colou, skleničkami a ledem. A jistý pan Kamenec se napil a řekl: Tak, Jonatáne, a teď si vezmeš do huby hadr a vyleštíš nám hezky auto. Zadarmo tě živit nebudeme. A Šebestová šeptala za plotem Machovi: Člověče, to je děsný. Oni si z něho udělali úplnýho otroka. Chudinka malej, toho čeká pěkný život. A Mach vytáhl sluchátko a řekl: Šebestová, víš co? Radši z něho uděláme třeba vrabce nebo síkorku. Aspoň bude volnej jako pták. Co říkáš? A Šebestová přikývla. To je fakt, určitě mu bude líp. Jenomže sotva měl Jonatán křídla a zobák, skočil po něm kocour. Ještě, že Mach rychle vrátil Jonatána do původní podoby. Jinak to skončilo určitě tragicky. A ten jistý pan Kamenec se na Jonatána rozkřikl: Tak ty se mi tady budeš proměňovat ve vrabce. Co? Jak si to vlastně představuješ? Za trest nedostaneš 2 dny najíst. Však ono tě to přejde. A Šebestová řekla Machovi: Prosím tě, pojď odtud, já se na to nemůžu dívat. A potom jeli Mach s Šebestovou tramvají. Oba byli hrozně smutní a říkali si, jak to bylo hezké, když Jonatán patřil ještě paní Kadrnoškové a oni si s ním odpoledne hrávali. A jak si tak povídají, Mach najednou řekl: Člověče, Šebestová, já mám bezvadný nápad. Kdyby se paní Kadrnošková polekala nějakýho zloděje, tak by si vzala Jonatána určitě zpátky a všecko by bylo jako dřív. A Šebestová řekla: No jo, to je pravda, jenomže kde vezmeš nějakýho opravdického zloděje? A Mach vytáhl sluchátko a řekl: Prosím vás, my bychom strašně moc potřebovali opravdického zloděje, který by šel v noci krást k paní Kadrnoškové. A ze sluchátka se ozvalo: No prosím, jak si přejete, ale řeknu vám, vy někdy máte nápady. A najednou stál vedle Macha a Šebestové chlap, který se aspoň týden neholil.
A ten chlap sáhl jedné paní do nákupní tašky. Vytáhl jí peněženku a strčil si ji do kapsy. A Mach mu potichu řekl: člověče, vy jste se zbláznil, okamžitě to vraťte. Krást budete až večer u paní Kadrnoškové. Jenomže ten chlap stáhl Machovi čepici přes oči a řekl: takovej špunt mě nebude učit, kdy mám krást, a vytáhl jednomu pánovi z kapsy zapalovač. A Šebestová řekla: to byl teda, Machu, opravdu bezvadný nápad. To se jako máme dívat, jak ten chlap okrádá lidi. Dej sem to sluchátko. A když jí Mach sluchátko podal, něco do něj řekla a místo toho zloděje tam stál chlapeček. Asi tak z první třídy. Šebestová mu dala pohlavek a houkla na něho: vrať to všecko, ale honem. A ten chlapeček to všecko vrátil. Načež zmizel jako pára a Šebestová řekla: on ten tvůj nápad, Machu, nebyl tak špatný, jenomže s opravdickým zlodějem bychom to sotva zvládli. Musíme ty zloděje dělat sami, víš? A řekli si: ahoj. Šli domů, normálně se navečeřili, dělali, že jdou spát, ale o půlnoci se vykradli na chodbu. Mach ztrácel po schodech bačkory a když přišel k bytu paní Kadrnoškové, stál tam chlap jako hora. Mach se málem polekal, ale řekl: Šebestová, seš to ty? A Šebestová řekla hlubokým hlasem: jo, stůj v klidu, ať tě proměním. A za chvilku se už dva velicí zloději dobývali do bytu paní Kadrnoškové. Jenomže moc to tam neznali. A tak Šebestová zakopla o kýbl. Kýbl porazil smeták, smeták rozbil okno a paní Kadrnošková začala volat: je tu někdo? A Mach s Šebestovou propadli panice. Zamkli se v koupelně a paní Kadrnošková vyběhla na chodbu a křičela: zloději, pomoc! Zamkli se v koupelně! A Mach s Šebestovou slyšeli, jak se zbíhají sousedé, jak lomcují klikou, buší na dveře a volají: otevřte, my víme, že jste tam. A Šebestová řekla: Machu, co budeme dělat? Co kdyby jsme ze sebe udělali mouchy a uletěli oknem? A Mach řekl: tím bychom ani Jonatánovi moc nepomohli. Paní Kadrnošková přece musí vidět, že má v bytě zloděje. S tím se nedá nic dělat. A otočil klíčem a koupelna byla najednou plná lidí v županech. Byli tady Krupičkovi, Machovi i Hubáčkovi. Byla tady paní Cibulková, pan Šebesta i paní Šebestová. Byli tady Kozelkovi, Houkalovi i Vidrovi. A všichni volali: tak vy chcete okrádat poctivé občany, co? Tak vy jste chtěli ožebračit chudinku paní Kadrnoškovou, co? Tak vy se neštítíte živit se tak odporným způsobem, co? A jak tohle volali, mlátili Macha a Šebestovou vším, co jim přišlo do ruky. Holí, deštníkem, koštětem, válečkem na nudle, dokud nepřijela policie a neodvezla Macha a Šebestovou do vězení. A oni odletí jako mouchy. A když už byli zavření, Mach řekl: tak Šebestová, a teď se konečně můžeme stát těmi mouchami a uletět skrz mříže. A zařídil to tak, že oba přiletěli jako mouchy do svých postelí. Tam se proměnili v žáky 3. B a potom spali až do rána. A příští den, když šli Mach s Šebestovou ze školy, přiběhl jim naproti Jonatán. Skákal metr vysoko, štěkal a byl radostí celý bez sebe. A Mach s Šebestovou vyváděli zrovna tak. A když přišli až k domu, vyšla ven paní Kadrnošková. Usmívala se a říkala: tak děti, odpoledne si můžete zase hrát s Jonatánem. Koupila jsem ho zpátky, to víte, probudit se v noci a mít v bytě zloděje, to není žádná legrace. To bych vám nepřála zažít. Takový pes, to je přece jenom pocit jistoty. Stojí to sice peníze, ale když chce člověk spokojeně žít, musí tomu tu a tam přinést nějakou oběť. A když to tak říkala,
Všimla si paní Kadrnošková, že Mach a Šebestová jsou samá boule a samá modřina. To od těch deštníků a plácaček na koberce. A vykřikla: Proboha, děti, kdo vám to ublížil? Ale Mach s Šebestovou se jenom smáli. To nic, paní Kadrnošková, to víte. Když chce být člověk šťastný, musí tomu přinést tu a tam oběti. A běželi na zahradu, aby byli s Jonatánem co nejrychleji zase sami.